Vůbec nevím. Vidíte? A já jsem Maki a vítám vás u dnešního videa a dnes si spolu zahrajeme Obby. Obby z Auta 2. Nepamatuju si název, takže Auta 2, to bude jednodušší. A ještě jak můžete zanechat like, koment a můžete mě sdílet. Ne, dělám si srandu, je to na vás. No, jdem si zahrát Obby, protože dlouho Obby nebylo a včera jsme měli stream a Obby celkem šlo. To musíte uznat, jestli jste to viděli. No, takže jdem Auta 2, teďka to asi jenom proběhnem, vůbec nevím, co tam je. Takže doufám, že to ani nebude těžký, dobrý. Nic jste neviděli. Ha, dobrý. No. Jinak. No, teď nevím, co jsem chtěla říct. Počkej, do tohle jako nesmím šlápnout? Patičkou se držím. Ježišmarja. No. Zatím dobrý, si myslím. Měl moc velký zadek. To bude ono. Takže já jsem v tom nevině. Jo, teďka tady všude nafta, ježišmarja. To, moc toho tady je. Jo, já vím, že určitě budete říkat, jo, teďka běžím rychle, že budete říkat, jak jsem levá a fakt mi to nejde, ale já za to nemůžu. Sakra, ono to je rychlý? Jo, no, prostě mi fakt tohle nejde, takže zatím se můžu hezky pochat, jo, tak. Dobrý. Auta? Co? Dobrý, jsem se lekla. Jejda, dobrý. Běžíme jako závod. Sakra, kam teď? Jo, tam nesmím, dobrý. Fuj, doufám, že běžím dobře. Jo, už se mi taky stalo, že jsem uchlaj. Někam jinam. Dobrý. Jo, to je tohleto. Ježíš, já Auta 2, nebo prostě obecně tento film, tyhle ty tři díly to máš, jo. Tak asi nepamatuju. Mám to strašně ráda, jo. Ujíždím na to se sejknou. Hejda. Hlavně prostě, to je strašně hezký. Jo, cože? Počkat, co tam mám dělat? Jo, nečtu si, co tam je vždycky napsaný. Co tam mám dělat? Dobrý. Vím, teďka jsem byla sticha. Někdo mi teďka jsem dávala nějaký příspěvek na YouTube. Jsem se ptala, jako, co byste chtěli zlepšit, nebo jestli byste chtěli jakoby, něco změnit. A někdo mi to napsal jako mluv víc. Já vím, že nikdy nemluvím, ale ono to jakoby není lehký něco vymýšlet prostě v tu chvíli, co vás napadne. Jo? Nejsem zrovna ten člověk, který prostě, jo, sice jo, mluvím fakt hodně často a nahlas, ale ne prostě, že bych jako furt mluvila nějaký kraviny, jo? Tak jo, mluvím kraviny, ale sakra, kam mám jít teďka? Tam? Mluvím sice kraviny, ale v tu chvíli prostě vás nic nenapadá, se spíš soustředíte na tu hru, jo? Protože zrovna ten člověk, jako, který se soustředí, jsem je. Teda, jsem je, co? Jsem já. A není to jednoduchý fakt jako mluvit přitom, takže omlouvám se těm, co prostě se mnou nechtějí pokecat, teda spíš takhle, chtějí si se mnou pokecat, ale mě to nějak nemluví. Ale já za to nemůžu. Trochu to chápejte. Ještě moc malý. Já teďka nevím, jestli můžu šlapat teda jako do toho prostředka nebo ne, ale nechci to ani pokud to je moc daleko. Jo. Dobrý. A takže fakt to není jednoduchý, takže se omlouvám těm, co prostě nemluvím dostatečně pro ně. Snaha se cení, musíte uznat, jako.
No ale, co jsem vás chtěla informovat, teďka běžíme i od sem. Chtěla jsem vás informovat, co se týče toho, že na YouTube budu aktivní, co se týče příspěvku, abych vám tam jako psala, jako odpověste mi na to, nebo nějakou anketu bych vám tam dala, nebo takhle. Že chci mít trošku s vámi jako nějaký takový jako kontakt mezi vámi. Takže doufám, že jako mi budete odpovídat, teda aspoň někteří, že jo. Chápu, ne, každému se to líbí. Ale tak, chci být trošku aktivní. No, blbý pneumatiky, ještě ty zvuky, bože. A pak, když si mohla chodit celou dobu potom, jejde. Kdo tohle mi moc najde? Dobrý, a mám to. Sakra. No a doufám, že se vám jako stream líbil včera, nebo i jiný streamem. Jejda, fuu. A upřímně další stream nevím, kdy bude. Takže kdyby byl plánován, tak bych vám dala asi vědět, takže o to bych se asi moc nebála. Dobrý. A nečtu. Jo, teďka mám jako... Vůbec nevím, co to mám dělat, jo. Ne, nečtu to. A nemůžu to přeskočit? Sakra. Počkej, jak teďka jsme šli. Červená, modrá, pak je zase červená. Nebojte, já se tam dostanu. Červená. Sakra. Je to červená, modrá, červená, modrá. To mě taky mohlo napadnout, co? Ticho. Doufám, že už tam nic jiného není. Sakra! Prčic! Tak to prej nebyla červená, modrá, červená, modrá. To dělat určitě na schvál. Dobrý, a teďka je to zase modrá. Dobrý. No. Co je tohle? Vůbec nevím. Oh, yeah. Vidíte? Tak jo, trochu mi to je stále podobné, ale pardon, jako... To nevypadá moc dobře. A je to strašně... Oh, kam mám jít? Jo, jsem. Honk turbo. Jo, aha. Jejda. No tak to je pěkně blbý. Pěkně blbý. No dobrý. O, ty. Dobrý. Tak já teda můžu skačit, že? Ježíš, ježíš. Ne, kam mám jet? Sem. Takhle, dobrý. Jiu! Kousíček mi chyběl. Ne, teďka to dám. A pak, sakra. Tak příště. Ne, teďka to dám, možná. Příště. Ne. Bože. Bych řekl jako takovýhle auto, že se zrovna jako do těch děr nebude vejít, a ono, houby. Počka, takhle. Dobrý, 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 dobrý. Skočíme, dobrý. Prosím, už bude konec. Dobrý, tak tady nesmí spadnout. Nespadni, nespadni, hop, hop, hop. Dobrý. Ha, dali jsme to. Jo, se mám jít? Ta hudba je taková divná.
Jo, je, kde to jsme? Jo, to mám přeskočit jako, nebo... To ne podlezu, co? Tady to podlezu, ho. Tady to už nepodlezu, dobrý. Jasný. To mám jít po těch schodech, jo. Cajku. Trapný. Se zavřenýma očima bych to dala. Tohle už je horší. Když půjdu za ním, že se nepotočí. Čekala jsem víc teda. Dobrý. Dobrý. Tohle skoro není vidět. Já ono tady jezdí auto. Počkejte. Vždyť co to vidím. To není vtipný, sakra. Nevím, jak jsem to dala, ale dala, jo? Ježiš. Šel vůbec se někam mít. Sakra. Kde je konec, nevíte? Dobrý. Dobrý. Sakra. Cože? Nevím, třeba tohle. To jako tady budu odpovědět na nějaký otázky. Že kdo to má číst, třeba zase modrá. Já vůbec nevím, jo. Ne, že by mi angličtina šla, jo, vůbec mi nejde, takže... Vůbec nevím. Mám tohle dělat? Nemám jít někam jinam? Nemám jít třeba... Ne, nikam. Asi fakt tady musím... Tak třeba tohle. Aha, to bylo obě dvě dobře? Vůbec nevím, nemám šajna, jo, takže... To jsem jako takhle mohla vochcat, jo. Aha. Ty, já se s tím tam zdržuju. Jo. Počkej, tohle si pamatuju. Teda, viděla jsem to už takhle jednoduše. Dobrý. Teďka jo, teďka zahráme. Jo, tohle vezmu. Doprava, doleva, doprava, doleva. Leva. Nasrat. Nasrat. Nic. Nebude. Proč jezdí tak rychle? Aha, já můžu skákat. Tak to mě nedopadlo. Sem mám jít, jo? Jo, tamhle mám jít. Jdeš vede mě. Hej, to jsem mohla chyt... To bylo nefér. To bylo neprávem. On je moc rychlej. To nebylo fér. Já se můžu změnit v auto, co? To mě nenapadlo. Třeba mi bude... Aha, tak mi to nepomůže. Já myslím, že jo. Jak udělat, abych byla rychlejší? Sakra, sem nemůžu jít počkat, já musím být nahoře, ale já se tam nějak počkat, možná se tam dostanu tudy. Tak prý ne. Tak si to ještě oběhnu jednou. Nevadí. Ale dá se říct, že to bylo jako k něčemu dobrý, protože jsme se třásli, jo. A že to byla jako taktická, to byla taktika. Jo, takže to bylo na schvál. Na schvál jsem to udělala, jo, když tak. Dobrá taktika.
If you're going hard enough left, you'll find... Joj! Jo, on vlastně vybouchl. Hrobeček. A teďka mám jít kam? Sem nebo tam? Viděli jste to? Teďka je to smutné, jo? Takže minutku ticha a teďka... Party! What? Kolik mi chybí? Pit stop? Nic takovýho, já nevím ani kam mám jít. Kam mám jít sem? Asi jo? Aha, tady je strašně moc možností, jako kudy jít. Stane se. To je nějaký zase nějaký divně lehký, to je nějaký podezřelý, jako si myslím. Jdu sem. Taková uvolňuje... Aha, tak prej nejdu. No tak, můžu být jenom tady, že jo? Hejda! Aby... Ceku. No jasný, jednoduchý jako packa. A auto. Není to fakt nějaký lehký? Teď jako mám jít tady? Asi jo, možná. No já se představím teďka, jako kdybyste... Teďka, jako taková ta hudba, když jste na záchodě v nějakém centru, jo, a najednou vám tam začne hrát takováhle jako uvolňovací hudba. Přesně tak se teďka cítím. Teďka nevím, jestli to má být pozitivní nebo jako negativní. Já viděla hvězdičku! Že už je to konec. Jo, no tak to už nedělám. Tak to nedělám, tak to si necháme na příště. Takže lidi, pokud chcete další video z tohohle, tak dejte like, tak třeba 200 lajků. A uděláme druhý díl z tohohle, abych to dokončila. Jo, třeba neříkejte, že to bude třeba jenom už pár stage mi chybí. To nevadí, ale už se mi to nechce dělat dál. Si myslím, že jako rozehřívačka na začátku to stačí. Takže můžete zanechat like, koment a uvidíme se u příštího videa. Takže mějte se krásně a ahoj!